Ahoj, děti. Na straně 3 se podíváme na opakování, sčítání a odčítání a začneme úvodním rámečkem. Co zde je? No, sčítání a odčítání. Jednoduché příklady z první třídy. 3 plus 1 rovná se 4. Na co mě to teď je? Aha. Desítky. 3 desítky, 30, plus 1 desítka, 10, rovná se 4 desítky, 40. 30 plus 10 rovná se 40. 30 plus 10 rovná se 40. Odčítání 6 minus 4 rovná se 2. A když to použijí na desítky, 6 desítek 60 minus 4 desítky 40 rovná se 2 desítky 20. 60 minus 40 rovná se 20. 60 minus 40 rovná se 20. Úvodní rámeček máme za sebou, podíváme se do prvního cvičení a přečteme si zadání. Vypočítejte, zakroužkujte výsledky, které jsou větší než 40. Příklady nevypadají, že by byly těžké, tak jenom dva sloupečky. 4 plus 2 rovná se všichni 6, 40 plus 20 rovná se 60. Druhý ukázkový sloupeček 9 minus 5 rovná se 4, 90 minus 50 rovná se 40. Nezapomeňte na tu druhou část úkolu zakrouškovat výsledky, které jsou větší než 40. Tak v těchto příkladech by to byla pouze tato 60. Je to tak? Podíváme se v rychlosti na řešení. Ano, ukázal jsem vám i další příklady. No a mohli bychom si to procvičit ještě na jednom cvičení. Dáme si to pro jednoho hráče. Tak, 30 plus 70 rovná se. Kdo to najde dřív než já? 100. Můžeme i obráceně. Který z příkladů má výsledek 50? Kdo hledá? kdo nachází 20 plus 30. Tak to je po pořádku. 80 minus 60. 20. A teďka příklad k výsledku 30. Co se rovná 30? 60 minus 30. Který příklad se rovná 10? 70 minus 60. A teďka. 40 plus 30 rovná se 70. 90 minus 50 rovná se 40. A zase obráceně, který příklad má výsledek 90? 50 plus 40. No a tohle už bude lehké. 10 plus 50 rovná se 60. No a 80 je výsledek příkladu 100 minus 20. Tak, zopakovali jsme si počítání po desítkách do 100.